Dobrý den, já jsem Aleš z Aritu a dneska bychom si řekli, co si můžete a musíte pořídit pro vaše pokladní místo, tak aby vám ten pokladní systém dobře fungoval. Každý pokladní systém se skládá z hardwaru a softwaru. Hardware a ty jeho komponenty bych vám dneska ukázal a software si necháme na příště. Základem vašeho pokladního místa je monitor a počítač. Ten monitor může být dotykový nebo musí být dotykový a ten počítač buď může být integrovaný v tom monitoru, pak se tomu říká all-in-one řešení, anebo může být zvlášť. Pokud řešíte design, doporučuji all-in-one. Ten monitor může mít různé velikosti a doporučujeme, aby to byl profesionální monitor pro pokladní systémy, tak aby dlouho vydržel. Otázka ceny je taková, že dneska takovýhle profesionální Philip s počítačem, který odpovídá potřebám toho softwaru, vás může stát kolem 12 000 korun. Další zařízení, které obvykle potřebujete k vašemu pokladnímu systému, je tiskárna. Tiskárna slouží především k tisku účtenek, daňových dokladů, popřípadě umíme třeba my z našeho systému tisknout QR jako výzvu k platbě. Ty tiskárny stojí dneska mezi 3 a 4 tisíci korunami, ty základní, ale jsou velmi spolehlivé a nejsou s nimi žádné problémy a budou vám sloužit mnoho let. Další obvyklou, ale ne nezbytnou součástí vašeho pokladního systému je pokladní zásuvka. Slouží na ukládání peněz tak, abyste měli v penězích pořádek. Můžete se obejít samozřejmě i bez pokladní zásuvky, můžete peníze dávat do šuplíku nebo do kapes, ale přece jenom vzhledem k ceně kolem 2000 korun doporučujeme namontovat pokladní zásuvku a mít v penězích pořádek. V dnešní době bezhotovostních plateb doporučuji pořídit si pokladní terminál. Pokladní terminál slouží k příjmu plateb pomocí karty, mobilu nebo hodinek a výrazně vám zjednodušuje proces celé platby. Potom, co vyberete na pokladně, že zákazník chce zaplatit kartou, tak se ta částka k záplacení automaticky přenese do pokladního terminálu, zákazník přiloží kartu, platba se ověří, pokud to dobře dopadne, ta informace se automaticky přenáší zpátky do té pokladny, nákup se uzavírá, vylézá účtenka, vy jste proto nemuseli nic dalšího dělat. Další obvyklou komponentou pokladního systému je čtečka kódu. Ten kód může být, tak jak je obvyklé, čárový, popřípadě QR. Pokud vaše zboží má pouze čárové kódy, vystačíte si s takzvanou 1D čtečkou. Pokud na prodejně máte čárové i QR, vyberte si 2D a obsloužíte oba dva typy. Můžete mít čtečku drátovou, ta se většinou fixně dává někam vedle pokladního místa, po případě čtečku bezdrátovou, když třeba vaše zboží je objemnější a potřebujete odstoupit od pokladny třeba 1,2 m, tak aby vám ten kabel nepřekážel. Ceny se pohybují za kvalitní 1D drátovou čtečku od 1500 po bezdrátovou 2D čtečku, která může stát kolem 5-6 tisíc korun, ale od kvalitního výrobce. A tím bych zhruba ukončil ty základní komponenty, které k pokladním systémům vám můžeme nabídnout. Pokud byste měli jakékoliv další dotazy, podívejte se k nám na web, popřípadě volejte naší hotline. Děkuji za pozornost.